tohoto člověka mají obyvatelé jihomoravského Kyjova tak trochu za zvíře. Nikdo až na sousedku se s ním nebaví. Pomočuje se, kalí pod sebe a zvrací, kde se dá. Ještě dám tuto jednu, protože přece jenom, když sedíte. Málo kdo ví, že kdyby chtěl, může být multimilionářem a koupit si celé město. Ale on na svět kolem kašle. Já jsem to charakterizoval die ganze Welt als hovno. Všichni zdejší ho mají tak trochu za blázna, který se skoro celé minulé půlstoletí pohyboval v obnošených hadrech po ulicích a nenápadně sledoval ženy a dívky, které od boku fotografoval. Když jsem byla mladá, šikovná, tak už vždycky čekával u koupaliště, tak jsem viděla, že má někde schovaný takový zvláštní fotoaparát, zvláštní tvar, taková starožitnost už. Bez své sousedky by se dnes neobešel. Stará se o něj jako o nemluvně. Nedržte se nohu! Ne! Ale ano! Pojďme! 79-letý Miroslav Tichý, bizarní postavička jihomoravského Kyjova, studovala ve 40. letech minulého století výtvarnou akademii v Praze, kterou musel z politických důvodů opustit. Z Prahy se vrátil do rodného Kyjova, žil s matkou, která před 6 lety zemřela. Po její smrti jej zajímá jenom rum. Celé město na vás vzpomíná, hlavně ženy. Mě ženy vůbec hlavně posledního roku nezajímaly. Vás nikdy ženy nezajímaly? Ne. Pane Tichý, jste jich nafotil tisíce. A jsou to smyslné obrázky. Ale dobře. Ty nohy a ta ňadra. To jsou jenom záběry. Vazí gesehen habe, co jsem viděl. Tak jsem to zmáčknul. Byl jste někdy zamilovaný do ženy? On ten blbec se mnou spojuje ženy. Idiotismus. Das ist unmögliche Sache. To je nemožná věc říkat. Já jsem dělal objektivy sám. Nožem vyřezával jsem objektiv z plexiskla a pak jsem ho vyšmirgloval a dal jsem ho, aparát jsem zhotovil a s tím jsem fotografoval. Čili čím jsem zkracoval tu gumu, tím byly menší časy. A ty byly velmi zvláštní, ty aparáty. Objektiv je podstatný. A ten jsem si koupil třeba za 20 korun v obchodě. Nebo já nevím za kolik. To je ta věc. Nápadu. Im Kopfe. V 80. a 90. letech minulého století jezdíval za Miroslavem Tichým ze Švýcarska do jihomoravského Kyjova český emigrant Roman Buxbaum. Jehož rodiče se s Miroslavem Tichým přátelili. Když si prohlížel tisíce a tisíce fotografií kyjovských žen, kde kontury pozitivů byly vylepšovány tuškou, občas se objevily i myší zuby a moucha, která zalezla pod zičovák. A to všecko, schované v socialismu moravského města, napadlo jej, že se jedná o umění v brutální podobě a že svého přítele proslaví. Na balkoních leželi venku na dvorku, žrali je myši. Někdy s nima dokonce i zapaloval v kamnech. A hlavně v posledních letech, když už nefotil, o fotografie ztratil zájem a ničil je. Velkolepý úspěch ve Švýcarsku, kde odbornou veřejnost šokovaly krysy srkající u stolovač. Ve Francii byl Miroslav Tichý vyhlášený objevem roku. A máte radost z toho úspěchu teď? Jak se vystavují vaše fotografie všude ve světě? Víte, vás jí zda zvedujte. Co to vlastně? Hovno. No, je to paradoxní opravdu. Dneska jednotlivé fotografie se prodávají za 5 až 10 tisíc eur nebo dolarů, což je cena, která převyšuje ceny většiny fotografií takových mistrů, jako je Josef Koudelka nebo i mnohých fotografií Josefa Sudka. Miroslav Tichý nikdy nebyl na žádné své výstavě. Už nikam nechodí. Pokud nepočítáme 40 kroků k sousedce. Dobře, tak ještě jednou. Nechcu. Jinous. Poslední žičku. Teď byste se mohl přát tři věci do svého života. Co by to bylo? Já bych řekl pohřeb. Je narození a smrt. Přání se Miroslavu Tichému splnilo až za dalších více než 5 let. Zemřel letos v dubnu.